Tak, uvidíme, jak nás to hodí, nehodí. Tu. Dostal 6800. Jo. Ty vole, proč to nejde přehodit? Jak se lítá s F1 nebo se v bojku? Docela dobře. A paradoxně líp se mi lítá s tím 15 cm. Na těch 50 je to zbytečné. Leď. Ocasní plo. No. Dizí takový čura.
Ježiši, další, ty jo. Jara dvojku, bylo hodně vysoko. A toho až asi se jmole. Ano, ano, ale asi mám. Já si neuletím na streamování.
snadnost. Torba, vole. Vole, mě trefila. Mě předletěl. Jak jsem mu vymanévroval. Proto na mě přistane, ty vole. No kde jsou animáci, ty vole? Takhle, zase přivítnou všechny, jo. Jo. Ale ty je narval, hej. Opět S. Ej, vole. Jo, to si mohne. O, jsem hajzl, ty vole. Letělo láčko a šel jsem do prdele. Taky mapa, ty vole, všechno daleko. Jo, jo, výborné. Kam letíš, vole, tak jsi. Chtělo zabít. Chtěli. Zase, mají takový schluk, ty vole, sedmi. A já vidím, vole, čtyři od nás. Jako dubli 2600, jako ty krávo, to je fakt násep. Ještě potřebuji 500 na tu štuku, ty vole, já to nedodám. To mohlo být zajímavé. Ale tady jsou všude docela sedmičky, ty vole. Aha! Píčo! Tak přesně tak, ale menší rychlosti. Ne, já jsem si urazil křídlo, protože... Ty vole, era kobr. Aha, tam to lítá jako ty dvacítky. Kde je to je by to dneska trošku jinak, ty vole, bez toho ocasu, ne, našlo, aha, jsme v plochý vrce. Další letadlo bez skillu. To se vyhraje. Oh.
jsme dneska viděli. Jauš. Točí, vole, z toho učí akorát. Vítěz prý je naše, letíme doma.